Ahoj, já jsem Martino Koze z Kučo.cz a vítám vás u dalšího unboxing videa. Dnes si koukneme na Chili Base koloběžku, pojďme ji rozbalit. Koloběžka je zabalána takto. Hned se tam, jenom mě teda překvapuje, že to není v takových těch plastových obalech. Je to podle mě lepší, že to nebude vůbec škrábaný. Tak jo, pojďme si kouknout na řídítka. Řídítka od Chili Base vypadají takto. Je to klasické řídítka od Reaper, jenom staré více prohnutý. Jsou to ocelové řídítka. Mají jako docela příjemný gripy, měkký. Má to objímku se dvoma šroubama. A když koukneme, tak ten zářez trošičku vyčuhuje, ale ta vidice je dostatečně dlouhá na to, aby vám to jako neprasklo. Co se týče váhy těch řídítek, tak takhle, když je držím, tak nejsou vůbec jakoby těžký, jsou docela jakoby v pohodě. Koukneme na rozměry. Rozměry řídítek je nějakých 580 mm na 560 mm, takže 580 mm. Délka 560 mm šířka. Takže tady máme takhle chili řídítka, kdyby se mi to logo. Tak jdeme se mrknout na to nejdůležitější a to je deska. Deska koloběžky Base vypadá takto, v podstatě co se týče desky, tak vychází z Chili Reaper. V podstatě jsou stejný, jenom ta Base koloběžka má vlastně neintegrovaný headset. Jo, Chili Reaper má integrovaný. Spodek desky, v podstatě takhle, takové klasické jakoby grain railing. Grip tape je takový příjemný, obyčejný, myslím, by to logo a tady tohleto malý base, jestli tady takhle vidíte, tak tohle docela jakoby je pěkný. Co se týče koleček, tak kolečka jsou 110-kový s hliníkovým středem. Vidlici máme bezavítovou, dvojdílnou, ocelovou. Je to ocelová vidlice, taky i ta cena odpovídá tomu. Co se týče jakoby té brzdičky, tak je bezpružníková. Jo, takže takhle vypadá deska, ještě jsem zapomněl říct, že má vlastně IHC kompresní systém. Jo, takže jako úplně super. Upustili trošku od Spider Hits, pro někoho výhra. Tak, délka desky je 500 mm, šířka nějakých 115 a foot space podle mě bude 360 mm. Samozřejmě koloběžka má concave. Tak jo, pojďme si složit tuhle tu koloběžku, uděláme drop test, zvážíme si ji a pak koukneme na plusy a minusy. Tak jo, koloběžku máme poskladanou, jdeme na drop test. Já si myslím, že pohoda, točí se to i skvěle. Bude na klid. Super koloběžka. Tak jo, jdeme si ji zvážit. Váha této koloběžku je nějakých 3,6 kg, což si myslím, že je v pohodě. Za mě tady tahle koloběžka si myslím, že se hodně povedla za tu cenu. Myslím si, že paráda, stojí myslím, že nějakých 3400. Myslím si, že úplně super. Cenovka tam je skvělá, komponenty jsou taky super a myslím si, že pro začátečníky úplně ideální koloběžka. Díky za sednutí tady tohle videa, doufám, že se vám video líbilo, budu určitě rád, když nám dolů pod tohleto video hodíte nějaký koment, budete sdílet a olejkujete tady tohleto video. Tak jo, mějte se krásně a čau u dalšího videa.